Milé přátelé, je to tady zase. Další upozornění. Další upozornění, ty vole. Další varování, nevím jaký. Přátelé, pojďme udělat 10 bodů do hry. A já si jdu přeložit, jaký další nebezpečí. Upozornění po sobě. Přátelé, lajkujeme, pojďme dát dvojnásobek. Přátelé, pojďme dát prosím dvojnásobek, zatímco mně chodí zprávy o přežití. Ale druhá zpráva, během chvíle druhá zpráva. A kdyby si občas použil Google, který je zadarmo a který určitě máš na svém telefonu, tak by si věděla, že vlastně teďkon Korea má problém s záplavama, jelikož je období monzunu, což je vlastně i v Japonsku. Co bys věděla, ty jako velká cestovatelka a to byl už dobrodružka a vlastně ještě bydlíš v Japonsku, tak bys věděla tohle, že tam prší celý ten měsíc. A budou ti přicházet takovýhle zprávy tím stylem upozornění, dávejte si bacha v téhletý části Soulu nebo okolí tyhle řeky. Takže já nevím, jako co máš v hlavě, nebo jak přemýšlíš, nebo ze sebe dělat. Vážně chceš dělat takovou strašnou chudinku, že, pane bože, mně něco přišlo, je to nějaký upozornění. Není to něco jako, když si přišlo upozornění o zemětřesení úplně někde jinde, asi 400 kilometrů od tebe, a ty si z toho dělala velký halo.